aby se více reguloval obchod s Ukrajinou, aby do Polska nepřijíždělo tolik levných ukrajinských potravin. Ty protesty jsou celkem masivní, jsou nejen na hranicích s Ukrajinou, ale jsou víceméně hlášeny dnes od rána po celé východní hranici Polska, ale ty protesty se odehrávají také v středním Polsku i v západním Polsku, například v Poznani. Ty zemědělci určitě mají podporu v různých průzkumech, které tedy nejsou moc reprezentativní, ale v různých průzkumech se ukazuje, že mají podporu až 80–90% polského společenství, které vidí tu hrozbu dovozu levných ukrajinských potravin, které při své výrobě nejsou nijak regulovány, takže tam celkem ta masivní podpora veřejnosti